postupuje do poslední chvíle a teď nevěděla, co zahrát. Mě sledovala trošku něco jiného než tenis. No! A hele ho! Hned první... Eso. 30-15. Game. No. Kuanova. K tomu ještě jistě daleko, ale každým dalším balónem. Rozhodně je to ona, kdo se snaží hrát, kdo se snaží. Tvrdý servis. A lehká práce. 15 době. Je taky trošku jiná úroveň. Ale zpátky na kurt, kde je Ivanovičová. Prostě musí. To je seriál nepříjemností. Kuanová si na ní doslova a do písmene vysk. Ivanovičová potvrzuje, trošičku přeci jenom zlepšila své bilance a statistiky, ale že to pořád není bůh ví co. Ivanovičová zůstala. Tak vydají. No neuvěřitelné. Čistou hrou bere Julie Kovánová Ivanovičové její servis. Tahle dělovka znamená... Takhle hraje 188. hráčka světa a Ivanovičová. Krásně, do protipohybu, do stejného místa dvakrát v řadě. Radě vyhrát, jestli chce jít dál. Pět, Ivanovičová.
Ivanovičová, ale... Kohanová to zkusí na jestřábí oko, ale myslím, že ten balón byl dobrý. Je to jenom takové, co kdyby. Dobrý nos. Diváci se radují. Bitva může pokračovat tak. A je tam. A je to tam, Julie Kohanová udělala právě největší senzaci letošního US Open. Dost tedy pravděpodobně, protože si vážně v tuhle chvíli nedodu představit, že by se odehrálo něco senzačního.